zvlášť. Dneska vám představím jeden experiment, jmenuje se chemická zahrádka. Říkáte si, co je to za blbost? Jak může mít chemickou zahrádku? Zahrádku mají jenom zahrádkáři, že? Ale tak představte si, můžu mít svou zahrádku. Tu zahrádku si připravíme jednoduše. To vám to vysvětlím. Budeme k tomu potřebovat modrou skalici, dokupíte drogerce. Takže tohle je vlastně skalice modrá a takový spíš modrý prášek, nebo až zelený, je to pozor. Skalici zelenou. Tady je ta skalice zelená, síran železnatý. SO4, CO4 to znáte, že? A pak tu máme vodu a roztok křemičitanu sodného, takzvané vodní sklo. Tady tohle použijeme jako, to budou naše rostliny a tohle nám bude podporovat růst té zahrádky. Takže první si vezmeme kádníku, kde máme už roztok křemičitanu sodného vodní sklo, je takové strupovitá kapalina. To zmíchám v poměru 1:1, takže já to mám 100 ml, přidám dalších 100 ml vody. Destilované můžete použít i normální. Akorát vodní sklo dráždí kůži, takže se jim moc nepolévejte. Co používáme ve stavebnictví. Důkladně to promíchejte, aby nám ty krystalky spadly na zem. Že promícháme tu kapalinu. Musíme vlastně docedit, proto to nechám docedit text do té, aby ty krystalky spadly na zem a mohly začít růst. Teď začneme přidávat jednotlivé semínka rostlin. Takže tady mám skalici modrou, dávajte si pozor, je to jed, takže nekonzumovat, jinak není nic moc, není nějak nebezpečná. Já tam hodím trošku, oddělím to, ještě chcete, aby se na tom nesmíchal, tak to dejte třeba na jednu stranu tu skalici modrou a na druhou tu zelenou. Můžete použít i různé dusičnat, kobaltnatý, nikelnatý, hořečnatý, různé, prostě musí to být každému ty kovů. Třeba může to být tady síran nikelnatý, zinečnatý, každý má svoji charakteristickou barvu. Takže já nasypu trochu. Tak teď tam dáme ještě trošku té skalice zelené. A je dobré to přikryt hodinovým sklíčkem. Když vy nebudete mít ani na sklíčku, může to být otevřené, ale bylo lepší demonstrace, pokud se to přikryju. A už nám z toho budou začít růst jednotlivé rostlinky. Chvilku to potrvá, tak teď to na chvilku střihnu, takže a pak vám vysvětlím, jak ten jev probíhá. Je to jen chemie. A tady už vidíme, jak se nám vyvíjí naše zahrádka. Vidíte tam takové vlásky, ty vlastně stoupání těch rostlinek. Takže já vám vysvětlím ten děj, takže dochází tady vlastně k reakci kladných kationů kovů, které reagují s anionty křemičitanu a vzniká takzvaná sraženina křemičitanu. Tak ta sraženina má polopropustnou membránu, tudíž dochází k naplňování té sraženiny vodou, protože polopropustná membrána je vlastně membrána, do které můžeme propustit jen vodu. A my jsme ji tam vlastně přidali, takže to tam začíná vznikat. Ta voda vzniká uvnitř té sraženiny vzniká k velkému vnitřnímu tlaku až do té doby, než praskne a ta sraženina se vyvalí ven. A tak to probíhá dokola, vlastně praskne do toho vodného roztoku. Tak to probíhá dokola, až to úplně stoupne do největší výšky a roste to, no. Takže tak bych vám vysvětlil ten děj. Vlastně ta sraženina, to jsou různé křemičitany těch kovů, třeba křemičitan midnatý, železnatý tady je. Takže a to vám ještě ukážu ve videu, bude tam záznam rovnice, jak co tam vlastně vzniká. Jak můžeme vidět, tady máme rovnici reakce skalice modré s křemičitanem sodným. Vzniká nám sraženina křemičitan midnatý.
Jak můžeme vidět, tady máme rovnici reakce skalice zelené s křemičitanem sodným. Vzniká nám sraženina křemičitan železnatý. Takže já vás tu vítám zase. Tady už vidíme konečně nějaký takový výsledek naší zahrádky. Dobře jsme ji, myslím, zasadili. Lepší výsledku jsme dosadili, jsme měli čistější skalici, ale vzhledem k tomu, kde se to dalo objednat, tak je to složitější. Ale vidíme tady naši zahrádku. Hned jak vidíte ty bublinky, tak tam právě dochází k tomu ději, k tomu naplnění té sraženiny vodou a následnému prasknutí. Doufám, že jste se bavili a něco jste si dozvěděli. A Napadl mě ještě takový nápad, že bych mohl chemikovou zahrádku dát do timelapsu. Zkusím to někdy natočit, bude to určitě zajímavé, takže se máte na co těšit. A jak jistě tenhle obrázek předeznamenává, další pokus bude o izolaci DNA. Takže se máte na co těšit, takže klidně mi dejte odběr. Budu se to snažit v nejbližší době uskutečnit tenhle pokus, experiment. A jestli se vám tenhle refocus líbí, dejte like, když ne, dislike. A jak se říká na konci, zdar vědě a chemii zvlášť.